budete pamatovat, když jsme před rokem vlastně moderovali tu první debatu k tomuto stejnému území a vlastně v červnu v knihovně. Dneska se teda scházíme znovu, už vlastně s podrobnějším návrhem toho řešení toho území, dokonce ve dvou variantách, takže to bude hlavním předmětem toho dnešního setkání. Vlastně uslyšíme za chvíličku prezentaci těch dvou variant. Ten program bude úplně jednoduchý. Za chvíličku předám slovo paní architektce Křenkové, vedoucí útvaru hlavního architekta, která vás uvede do toho tématu. Pak bude už následovat prezentace pana inženýra Pavlačky, který je vlastně zpracovatelem a zástupcem ateliéru Zahrada Olomouc, který nám představí ty dvě varianty toho řešení území. A pak bude otevřená diskuze. Jenom zároveň chci říct, že nás sleduje pan primátor, je na cestě a bude přítomný zatím minimálně sluchem a počítáme s tím, že vlastně v té diskuzi, pokud budou i otázky netýkající se přímo třeba architektonických věcí, ale organizačních věcí, které samozřejmě souvisí, ale s tím projektem Parku na Dlouhé, tak bude pan primátor, paní Křenková, pan Pavlačka připraveni odpovídat. Jenom dopředu bych rád upozornil na to, že vlastně tohle celé setkání nahráváme. Ten důvod je úplně jednoduchý. Bude vlastně ten záznam umístěný na web magistrátu města Olomouce, tak aby vlastně i ti, kteří dneska neměli čas, neměli prostor, si to mohli poslechnout a nejenom poslechnout, ale bude stejně jako dnes vlastně prostor pro to poslat připomínky tady na tom chatu a myslím, že to pak ještě kolegyně můžou zopakovat. Jsou úplně na začátku dva odkazy. Jeden je vlastně na web Měníme Olomouc, kde jsou informace o tom dnešním veřejném projednání a hned pod tím je taky v tom chatu odkaz na dotazník a ten vlastně bude až do 30. června, to znamená víceméně 14 dní po té dnešní prezentaci k dispozici. Takže i ti, co dneska neměli možnost, nebo i vy, když vám ještě třeba dojde během toho setkání, na něco si vzpomenete, budete chtít ještě poslat elektronicky připomínky, tak tady ta možnost bude až do 30. června. Takže to jenom tak na úvod, kolegyně to tam ještě znovu dávají a znovu vám to připomeneme, takže jak už jsem řekl, z tohoto důvodu budeme celé to setkání nahrávat. Co se týče vašeho zapojení, vy, co jste dneska si udělali čas a jsme za to rádi, tak vzhledem tomu online prostoru a že to není úplně jednoduchý, tak abychom to dobře ukočírovali, tak ten váš vstup bude probíhat přes chat. Předpokládám, že někteří máte, někteří nemáte zkušenost, ale pro jistotu to připomenu. Vpravo na horní liště jsou ikonky, kde ta druhá zleva je chatovací konverzace a tam vlastně budete mít možnost po té prezentaci buď položit otázku, předpokládám zejména na pana inženýra Pavlačku, na ten projekt, nebo se můžete i přihlásit případně s nějakou připomínkou, doplňkem. My vlastně budeme, to se zarchivuje všechny ty vaše komentáře, tak určitě nás zajímají vaše otázky, aby jsme dovysvětlili ten projekt. Zajímá nás, co se vám na projektu líbí, kde vidíte nějaké problémy, rizika, případně byste chtěli něco doplnit a to všechno můžete formou chatu zapisovat. Já to budu sledovat a budeme v případě, že to budou otázky, tak je budeme rovnou předávat vlastně tady do toho našeho fóra, kde je budeme diskutovat a pokud by to byly připomínky, tak už jsem říkal, zaznámeme do zápisu. Tak doufám, že jsem řekl na úvod všechno. Počítáme, že ta debata může trvat plus minus 2 hodiny, záleží hodně navázané o tom počtu, jak to v tom online zvládneme, ale jak jsem říkal, nemusíme nějak stresovat, ten prostor pro to prohlédnutí si prezentace a komentování bude ještě online na tom webu, který tady v chatu se zveřejňuje. Tak doufám, že jsem řekl všecko důležitý a teďka už bych poprosil paní architektku Křenkovou, aby krátce uvedla vlastně kontext toho projektu a té zpracované studie. Mikrofon, prosím. Dobré odpoledne všem, slyšíme se. Já bych ráda přivítala za útvar hlavního architekta všechny, kteří měli chuť se k nám dneska odpoledne připojit. Jenom velmi krátce, jedná se o studii Parku na Dlouhém. My už jsme měli zhruba před rokem veřejnou diskuzi v kině Metropol a na tuto diskuzi navazujeme. My jsme samozřejmě pracovali s podněty, připomínkami
nápady, které jsme dostali od veřejnosti a dále jsme pokračovali ve zpracování studie. Máme dvě varianty, které se týkají části parku, který bychom rádi realizovali v první etapě. Je to území v podstatě dnešního obdělávaného zemědělského pozemku. Nicméně ta studie je řešena v souvislostech celé předpokládané parkové plochy mezi ulicí Dlouhá a Mlýnským potokem a zabývali jsme se v těch širších souvislostech zejména prostupností území a těmi širšími souvislostmi, o kterých vám určitě podrobněji řekne pan inženýr Pavlačka. Tak dobře, děkuji paní Křenkové. Takže to by bylo k tomu úvodu a teď už přejdeme teda k tomu zásadnímu. Pan inženýr Pavlačka teď odprezentuje ty dvě varianty studie a zároveň tady mám první dotaz jako k tomu, jak ještě budou probíhat ty otázky. Pokud to trochu jenom půjde, tak vlastně pokud byste chtěli přímo mluvit, tak vlastně kolegyně, já vždycky řeknu jméno a kolegyně vám vlastně zapnou mikrofon, tak abyste mohli vstoupit do té debaty nejenom přes chat, ale i slovně. Takže teď už předávám slovo panu inženýru Pavlačkovi, prosím. Mikrofon prosím zapnout. Tak ještě jednou, dobrý den všechny, zdravím. Ano, pokusím se připojit teď k prezentaci a za chvíli začneme. To bude chvíličku trvat. Doufám, že to zvládnu. Tak a možná jenom reakce, je to v pořádku? Ano, vidíme to dobře. Výborně, výborně. Takže tak trochu na úvod, my jsme se už viděli onoho času, nebo aspoň třeba někteří z vás v kině Metropol, kde jsme prezentovali, řekněme, starší studii, která už jako svým způsobem se překonala, ale v těch základních rysech je stále stejná. A to sice, že zohledňuje se tady poměrně velký význam téhle plochy, kde by mohl vzniknout poměrně zajímavý park, který doplní takovou tu mozaiku městské zeleně. Jistě všichni poznáte, o jaké území se jedná. Myslím, že to bude vidět i tím mojím kurzorem. Bavíme se vlastně o území, které dneska tvoří takovej cíp podél ulice Dlouhé a v tom zájmovém území, kromě dnešního volného pole, kde se ještě donedávna hospodařilo, tak tam ještě patří taky poměrně taková úzká nudle, kde máme pokusnou zahradu, nebo řekněme třeba takovou výzkumné plochy Palackého univerzity a část toho území tvoří zahrádky. Úplně na úvod, jednak se jednalo s univerzitou o nějakém soužití nebo budoucí koexistenci mezi těma jejich plochama a parkem. A v této chvíli jsme došli k nějakému kompromisu, kdy univerzita, a já to pak, to budete vidět na těch návrzích, kdy univerzita v tom styku s Mlýnským náhonem pustí menší území tak, aby vlastně ten park mohl být průchozí celý a vlastně do budoucna ty dvě plochy, to znamená plocha na poli a plocha zahrádek, budou tvořit jednu veřejnou plochu. Nicméně, co se týče teďkom, řekněme, nějakého investičního záměru, tak se bavíme pouze o téhle volné ploše, kde probíhala donedávna ta polní činnost. A ostatní, co vám prezentuji, tak je to záležitost, řekněme, dlouhodobá. Je to takový spíše výhled, jak by se to území dál mělo vyvíjet. Tady vidíte takové, řekněme, funkční a urbanistické schéma, jak tu plochu chápeme, je evidentní, že ta plocha je napojena na takový ten zelený prstenec kolem historického jádra. Ten tady nemá
mám momentálně zaznamenaný, ale už jsme si ho ukazovali a všichni Olomoučáci ho známe. Je tam v podstatě velice úzký kontakt už s parkem pod domem, takže tam je potřeba do budoucna pak vyřešit nějakou lávku nebo nějaký šikovný přechod. Tam máme takové krizové místo. Nicméně ty parky se jednou v budoucnosti střetnou a vlastně ten park na Lascích podél Dlouhé bude zase takovou zelenou spojnicí do krajiny, protože všichni víme, že pak dál už je docela jednoduché pokračovat směrem k Lanovému centru a pak už je to takový ten rekreační koridor směrem na Poděbrady. Na tomhle snímku také nebo výkrese vidíte ještě, že jsme zohledňovali takové dálkové výhledy. Jsme v jednom z nejhezčích městě v České republice. Historicky cena Olomouc má krásné dominanty a v tomhle parku určitě to nejzajímavější tvoří věže Svatováclavské katedrály a takový boční pohled jsou ještě věže paní Marie Sněžné. A když jsme prostě tu plochu nějakým způsobem v základních obrysech a prostorové koncepci nastavovali, tak tohle byly takové dva nejdůležitější záležitosti. No a potom tady ještě vidíte vlastně takové fialové čáry a ty čáry to je v podstatě jako takové ty nejzákladnější pěší nebo řekněme provozní směry, které bychom neměli opomenout a které v tom parku budou takové nosné. A z těchto směrů jsou pak jako velice důležité budoucí cyklostezky, které de facto kopírují jak teda tu trasu podél Dlouhé, tak i trasu podél Mlýnského potoka. A tím vlastně nějakým způsobem zohledňujeme celkový generel cyklotras, jaké má už město nastavené. Také ještě pro úvod, mnoho z vás zajímala tahle skutečnost a sice stávající dřeviny na území, tak tady vidíte evidenci a počty stávajících dřevin. Je to linie podél univerzity, podél zahrady univerzitní a pak taková docela výrazná zeleň, která doprovází Mlýnský Áhon. Také chci předeslat, že návrh maximálně zohledňuje existenci těchto dřevin a nedojde k žádnému masivnímu kácení. Nemůžeme vyloučit v detailech a už konkrétní třeba realizační dokumentaci, že některé stromy třeba ze zdravotních důvodů nebo prostě z nějakých důvodů prostě stavby neustoupí. Rozhodně to nebudou velké stromy, významné stromy a cenné stromy. A řekněme, že 90% této zeleně určitě zůstane zachována a je to úkolem této studie. Tady už vidíte celkový pohled na území. Určitě si všimnete to, co jsme už naznačovali v první prezentaci, že v první variantě, kterou teď vidíte na obrazovce, tak je umístěna jako hlavní, řekněme, kompoziční a funkční prvek toho území poměrně velká vodní plocha. Jedná se o, mohli bychom to nazvat, já se to pokusím zvětšit, nebo možná takhle, a to už je zas moc, tak já to nechám asi tak malé. A pak se určitě tam budou ještě snímky větší. O té vodní plochy jedná se vlastně o, mohli bychom ho nazvat ten útvar zálivem, který je propojený úplně plnohodnotně s Mlýnským Náhonem, takže v té části vtokové tam dochází k úplně volnému vtoku vody a volnému výtoku. A vložením tohoto zálivu nám vzniká takový zajímavý ostrov, který zároveň bude mít takovou, řekněme, ekologickou funkci, nebude přístupný a vzhledem k tomu, že vlastně tohle vodní dílo by bylo také, kromě, řekněme, nějaké rekreační a architektonické záležitosti, také dotováno v nějakém ekologickém zájmu, tak ten ostrov bude plnit spíš takové jakoby biotopové
úkoly, jako prostě útočiště nějakých drobných ptáků, hmyzu a podobně. Budou tady obojživelníci, vidíte tu v nějakých detailech takové ty modré oka, tak to jsou vlastně takové jako by mělčiny, nějaká bažina nebo mini zátoky a podobně, které budou třeba i zaplavovány nějak periodicky. Já bych se možná to pokusil trošku. Tak, vidíte to, jde to, výborně. Zároveň ta zátoka je ještě doplněná takovými náplavovými ostrůvky, což tomu dodá jako určitě i na estetickém vzhledu. Zároveň to taky bude mít takovou jakoby funkci pro podporu krajiny a bude to místo, kde ještě se může objevit nějaká zeleň, takže ta voda bude taková rozčleněná. A můžete si všimnout, že tady vlastně, co se cesty zbíhají směrem k tomu vodnímu prvku, tak se tady vytváří taková, řekněme, štěrková, oblásková nebo kamenná pláž, doplněná třeba i nějakými solitérními kameny, na které se dá sednout a podobně. Ta voda bude velmi mělká, ale ve styku s tou pláží, v podstatě od nuly, se nám bude ta hloubka prodlužovat a této části, kde vlastně se jakoby simuluje i jakoby ještě takový ten hlavní proud koryta, tak tam bude hloubka zhruba kolem metru. No, ten mlýnský náhon v podstatě je hluboký metr a bude plně jako propojený i s tím dnem, s tou tůní, tak aby docházelo k dobré výměně vody a k takovému samočištění. Když ještě jakoby na to kliknu, tak ty bílé pruhy, to jsou vlastně komunikace, k těm se pak vrátím na speciálním výkrese. A potom si ještě můžete všimnout, univerzita, univerzitní areál je z ortofotomapy v takovém tom šedém obdélníku a velice rychle vidíte ten koncept toho zmíněného kompromisu, kdy univerzita v podstatě se přibližuje až k mlýnskému náhonu, tak by byla ochotna tenhle cíp jakoby uvolnit pro potřeby parku, aby vlastně tak, jak jsem to předeslal, ta levá a pravá část parku mohly spolu plynule komunikovat. Když se bude kopat, nebo když se bude kopat ta zátoka, budeme mít určitě mnoho zeminy a tu bychom chtěli využít na tu suchou část parku, kde bychom mohli utvořit takové velké valy. Takže kromě toho, že by zde byla voda, tak si můžete všimnout ty tenké čáry, ty vlastně znamenají vrstevnice, takže tady by nám vznikl takový kopec, tady bychom měli muldu a dokonce i tady směrem od Dlouhé bychom ještě jednak pro účely cyklostezky, o které se ještě pobavíme, by se vlastně tady mohla také přidat zemina, protáhnout se ten dnešní vál. Tím bychom získali jak nějakou takovou, řekněme, terénní clonu proti rušnosti té ulice na Dlouhé, tak také prostor pro zeleň, která by udělala poměrně slušnou bariéru od tohohle dopravního koridoru. Máme tady takovou bílou plochu, ta je nasazená vlastně na takovém jako kopečku, takové malé vyhlídce, odkud bude vidět vlastně pěkně ta vodní plocha a je to koncipované jako nějaká taková rezerva nebo prostor, kde lze umístit třeba nějakou pojízdnou kavárničku nebo něco prostě takového. Bude to vlastně místo, kde bude možno zaparkovat nebo něco postavit, nějaký stánek a podobně. Takže aby to bylo takové variabilní a aby tam nějaká možnost byla si uspořádat nějakou zajímavou akci. A pak je tady takový malinký ještě útvar, ten je tak vřízlý do té terénní modelace a je to hřiště pro děti, spíš pro ty malé děti s nějakou lavičkou, odpočívadlem a podobně.
A pak tu máme ještě v těchto místech, to pak uvidíte na jiných výkresech, tak v tomhle místě jsou ještě umístěny fitness prvky pro starší ročníky a pro dospělé. No a pak se nám tady ještě objevují nějaké vstupy k vodě v téhle části podél vlastně další komunikace a možná nějaké mokřady, abychom zase nějak v tom území podpořili i takové ty přírodní hlediska. Taky takové určité novum je snaha o zprovoznění a zpřístupnění toho, řekněme, pravého břehu, si to říkám určitě, je to pravý břeh, tady ta tu spodní část to ukazuju. Dneska je nepřístupná, je to využívané soukromými zahrádkami a my jsme nějakým způsobem lobovali na magistrátě za to, aby se tohle území zpřístupnilo, poněvadž je hodně cenné pro využití celého areálu a byla by škoda, kdyby sloužilo jenom, řekněme, dvěma nebo třem zahrádkám. Do budoucna by tady mohlo proběhnout i cyklotrasa, čili taková ta koncepce těch cyklotras ještě bude asi nějakým způsobem postupně vyvíjet, jak se bude území zabydlovat a nějakým způsobem utvářet. A v každém případě by tady měla být i pěší trasa a pak nějakým způsobem, což už asi za svaz úplně zajímat nemusí, ale je to taky nějaká podmínka povodí kvůli přístupnosti a čištění mlýnského náhonu, protože my jim tady tou výstavbou té laguny, třeba když to takhle řekneme, tak trochu jakoby zkomplikujeme údržbu koryta. Takže je to určitá podmínka pro tohle řešení, jinak bychom pak museli sáhnout po méně pěkných a méně výhodných variantách a to bychom nechtěli. Ale to už je věc spíš takové, řekněme, té prováděcí etapy. Tak já to zkusím bliknout dál. Tohle je totéž, možná jenom přednější. Vidíte tady jenom velice rychle zopakuji to hřišťátko, když na něho kliknu, tak je to takový prostor, ono je to vříznuté do té modelace, tady jsou takové jako opěrné zídečky nebo nějaké větší kameny, lavičky na sezení a nějaký centrální prvek pro děti. A tady zhruba v těchto místech je nějaká workoutová sestava. A jinak to, co jsem říkal, tak je tady jenom pěkně vidět v těch hranicích nebo ohraničeních. Je tady taky docela pěkně vidět ten koncept těch výsadeb. Vidíte, že jak jsem prezentoval ten průhled na dom svatého Václava, tak v podstatě tady bude taková velký otevřený koridor. Pak vám to ukážu na vizualizaci. A vůbec vidíte jako asi ten poměr mezi zavřenými plochami, kterou prezentují nějaké stromové porosty a mezi otevřeným prostorem trávníků a podobně. Tady máte takovou jednoduchou nadhledovou perspektivu, vy jste si to měli představit, jak to zhruba je. Tady je vidět, jak se ty cesty zbíhají do takové širší plážičky, kde prostě bude prostor umístit nějaký mobiliář na sezení a podobně. Je tady pěkně vidět, jak ta voda nám tady vtíká z vrchu a obtíká vlastně ty ostrovy a zase se vrací zpátky k mlýnskému náhonu. Vzadu pro vaši orientaci vidíte stávající lávku, která tam dneska propojuje Lasce s dalšími částmi města. A tady vlastně taky dole je stávající lávka. Takže je to vlastně ten vodní útvar je mezi těma dvěma pěšími lávkami. Tady to mám v podobném, trošičku dál, aby to bylo vidět a možná v lepším rozlišení. Tady na tom ostrově, to je taková ještě varianta, kterou jsme vlastně ještě udělali, jakoby, když se podíváte na tu předešlou, tak ten ostrov je celý zarostlý a tady vlastně jsme se ještě taky dohodli s ochranářema, s agenturou ochrany přírody a krajiny,
že bude lepší pro přírodu, když tady zůstane volnější plocha, kde budou právě ty tůně, o kterých jsem vám vykládal, že by byly třeba pro obojživelníky a podobně. Tak, tady vidíte koncept těch komunikací. Modré komunikace jsou jednak takové páteřní, které tím územím prochází, jak teda po té pravé straně, tak levé straně břehu. A na vrchu je to cyklostezka, která vlastně sleduje ulici Dlouhou a také tím územím prochází, ty modré jsou také jakoby spojené pěší a cyklotrasy, které by sloužily jakoby obojímu účelu. A potom tady mám ty žluté trasy a to jsou trasy, které by byly ve štěrkovém povrchu a byly by čistě pěší koridory. A tady ty žluté plochy vyloženě, tak tyto jsou vlastně plochy takových jakoby smíšeného povrchu trávníku a štěrku, které vytváří nějaké pobytové plážičky nebo místa ve styku s vodou. Taky tady jsou naznačené vstupy, které by do toho parku mohly fungovat a podobně. Nemusím komentovat, to jsou nějaké varianty. Tady mám detail toho ostrova a těch tůní. No a pro ty, které by zajímalo, jak vlastně to území je formované, tak možná kdo umí číst v mapách, tak tady z těch vrstevek pozná, jak zhruba ten terén probíhá. To znamená, že se nám to tady jako svažuje k té vodě. Jenom tak pro informaci, ty výškové rozdíly jsou, tady v podstatě to tvoří zhruba 1,20 m v dnešním stávajícím stavu. Takže dosáhnout toho té tůny není zas tak obří stavba, je to poměrně jednoduché, řekněme v uvozovkách, samozřejmě nějaké náklady to stát bude a není to žádné prostě, které by odčerpávalo neuměrné množství peněz. Docela se snadno dostaneme na to území. Tady ten koncept máte promítnutý na ortofotomapu, jak to vlastně vypadá. A vidíte, že jsme maximálně využili, aby jsme zachovali tu zeleň, tak jsme maximálně využili té velké mezery, která tam dneska je a vlastně přesně jakoby propojíme ten mlýnský náhon a tady se dostaneme mezi stromy poměrně jakoby snadno, aby jsme tou propojkou zbytečně nerušili, nekáceli stávající zeleň. Takže takhle je to zhruba nastavené. Tady vidíte to místo volné, kde by se dalo kopat. A ten rozdíl, který vlastně dneska je mezi vodou a tím polem, je zhruba jenom 1,20 m. Ten vál je vyšší, protože tady je udělaný vál a pak to zase klesá. Takže ta úroveň se jakoby zdá, že je vysoká, nicméně jde o poměrně příjemný výškový rozdíl. Tady je ukázka, jak to tam vypadá, ale to asi všichni znáte. No a tohle je vlastně to jádrové území té vody. To znamená, tady někde nám bude vtíkat voda a zhruba takhle to bude zabrané, tak jak ukazuji tím kurzorem, a dostáváme se někde tady mezi ty dva stromy v těchto místech. Tak, to jenom zase pro nějakou představu. No a tady vidíte vizualizaci, která tak nějak by měla vystihnout tu naši ideu, jak bychom si představovali, že by to třeba mohlo vypadat za nějakých 20 let, 15-20 let. Myslím si, že na tomhle území, ono by to území mělo být velmi přirozené, mělo by opravdu jakoby rozšířit ten vodní živel, to znamená, ten koncept by se měl opřít o obraz takových lužních lesů, lužní krajiny, takže by se tam sázely vlastně vrby, olše, topoly,
Takže to, co je pro ten měkký dluh, pro tu rychle rostoucí dlužní porosty typické, takže si myslím, že na rozdíl od nějaké výsadby tvrdých dřevin jako duby, lípy, javory, ten efekt za vytvoření nějakých velkých zelených kulis by mohl být v podstatě jakoby dvoj až trojnásobný. Takže tam bychom asi se zaměřili hodně na takové ty rychle rostoucí dřeviny a do nich jako šperky vložili nějaké pomalu rostoucí stromy, jako třeba nejspíš ty duby a nějakou lípu, takže pár solitérních stromů. Jinak tady vidíte tu plážičku, měl by tam být volný přístup, nemělo by to být nebezpečné pro děti, měli by si tam hrát, v podstatě ta hloubka se bude postupně prodlužovat směrem na ten metr, není to příliš mnoho a myslím si, že jako je tam dost prostoru na to, aby to dítě poznalo, že třeba už dál nechce. Proud tam určitě nebude takový, aby tam prostě někoho unesl, nebo to tam v podstatě jako i teď je to ten mlýnský náhon velmi klidná voda. Tady je další ještě pohled na území. No, tady vidíte takovou tu, řekněme, tu centrální část toho, řekněme, suchého území v uvozovkách. Tak takhle je myšlený vlastně ten těch porostů. Na levé straně nějaká poměrně velká hmota, která odčlení tu hlučnost té dlouhé. A na druhé straně vlastně to tak nějak dozní a bude v podstatě tam nějakým způsobem následovat ta vodní plocha. A ten důraz na tu katedrálu si myslím, že v tom parku určitě je na místě a že je velmi zajímavý. Tady už máme jenom z holého modelu pár pohledů na území. Jak zhruba by to mohlo v hrubých rysech fungovat. A tohle je taková, řekněme, motivační fotka. Už jsem ji prezentoval v kině Metropol před tím rokem a něco. Myslím, že tak to je, že to už bude možná rok a půl. Je to fotka z Německa a je to přesně ta stavba, kterou bychom my mohli tady na Lascích mít. Je to také takové, řekněme, je to příměstská oblast, kde protíká říčka, která je velmi podobná mlýnskému náhonu a je to taková revitalizace, přesně taková, jakou bychom si mohli představovat. Tady vidíte, že to funguje to i ke koupání, podobně. Ta voda v tom mlýnském náhoně je poměrně čistá. Je to voda, která vlastně jde, je taková, bych řekl, skoro zhodná s Poděbradama, takže není tam nic nějak extrémně závadného. Samozřejmě, že veřejnost určitě se bude v tomto ohledu lišit názoru na čistotu vody, ale tak to je. Někdo prostě do přírodní vody nevejde a koupe se třeba jenom na koupališti nebo v bazénech. Takže to je otázka využitelnosti, ale myslím si, že je to možné. Tohle jsou už technické výkresy, které asi musíme probírat. Myslím, že třeba když by se někdo zajímal, tak pak se zeptá. No a tady prezentuji druhou variantu. Měli jsme za úkol udělat něco méně radikálního, něco možná na finance úspornějšího. Takže tohle to je zase taková skica úvahová, kdy jsme vlastně nedělali zátoku, ale udělali jsme pouze plážičku, která umožní přístup k mlýnskému náhonu. Takže zase tam uděláme nějaké snížení terénu, ale už by tam jakoby nebyla vodní plocha, ale jenom taková jakoby širší pláž. Zase ta skicka je takhle vložená do toho ortofoto, takže vidíte, že ten rozsah je poměrně. Využíváme vlastně jenom té volné plochy. Tady je to do toho kontextu toho hlavního návrhu. A tady vidíte nějaký pohled na to území. Asi nejlépe. Tohle jsme už přeměnili. V původním řešení jsme měli takový architektoničtější pojednání toho
zářezu, který nám umožní vlastně přístup. Tady vidíte, tady je jako voda, takže ta pláž vlastně taky nějakým způsobem komunikuje s vodou. Magistrát si přál spíše variantu, ještě tady vidíte, tady vás ještě chvilku nechám, abyste se zorientovali. Tak, a tady bude tak. A toto je jakoby přání potom investora, že by chtěl spíše takovéto přírodnější řešení, takže ty schody se nám proměnily v takovou jako suché zítky, popřípadě nějaké kamenné valy, které vlastně vyřeší tu stávající výšku pole a tu výšku tak, aby jsme byli hodně blízko vody. Na plážičce je ostrůvek, který to tam trošičku rozčlení a zpříjemní, udělá tomu takové jako zvláštní design. Podobně to pak je v konceptu těch zbíhajících se cest. Tady vzadu vidíte lodičku a vlastně jako zase bychom odtěžili ten dnešní vál tak, aby vlastně ta voda byla hodně, hodně blízko. No a úplně na závěr, jak jsem vzpomínal, ty fitness prvky a hřišťátko, tak plus minus zatím jsme do té studie hodili takový polifunkční prvek, kde bude prostě možnost nějakého lození, houpání a tak dále. A můžeme tam třeba potom po dalším zvážení vložit třeba nějaké tři menší věci. Určitě by to bylo v nějaké štěrkové ploše a s nějakým sezením třeba pro maminky. Tam tohle hřišťátko je tam nastavené na malé děti, pro ty větší tady to území není zas tak veliké, aby jsme tu dělali další hřiště. Navíc tak jako po diskuzi jsme uvážili, že těch možností, těch hřiště tady v Olomouci určitě hodně. Na lazeckém sídlišti jsou hřiště, má i tam i základní škola, takže těch možností je hodně a tenhle park by měl být o vodě a o relaxaci, takže zase trošičku jiný. Nicméně ta možnost by tu byla. Ty malí špunti to potřebují, takže to tady budou mít a potom nějaký ten work, i na ten work se tu našlo místo. Takže takováhle nějaká sestava, jak třeba vidíte, tak si myslím, že je polifunkční pro variabilní pohyb podobně, takže ta by nám tam taky jako celkem nezavazela. Takže by tu plochu zajímavě doplnila, ale zbytek by byl takový klidnější a spíš by ten park se tvářil takovým jako přírodnějším stylem, že by prostě nebyl takový ten vyleštěný městský park, architektonizovaný, ale spíš taková jako příměstská lužní krajina rekreační s takovým výrazným parkovým designem. Tak to je všechno k mojí prezentaci. Myslím, že jsem na nic nezapomněl, takže děkuji za pozornost a předávám slovo. Jo, tak určitě vám ho zase brzo vrátím. Ještě se zeptám, jestli tu prezentaci mám vypnout, jestli to vadí, nebo mám nechat. Možná to, pane architekte, nechte, kdybyste třeba potřeboval se k něčemu vrátit, něco ukázat. Já se snažím tady sledovat ty otázky, takže teď se pokusím to postupně to, co už tady padlo, nějak vždycky položit. Určitě asi ta jedna z těch nejdůležitějších otázek, protože je to ve dvou variantách, ta jedna s tím výraznějším vodním prvkem, ta druhá vlastně bez něho. Tady padly ty dotazy nebo takové ty pochybnosti, obavy, které už jsme slyšeli vlastně loni. Kdybyste měl za sebe, pane inženýre, shrnout, v čem vlastně vidíte přínos ty varianty A, to znamená víc té vody a jak to vidíte i z hlediska toho vodního režimu, jsou tam samozřejmě ty obavy z těch komárů, z té hloubky nějaký, tak jestli byste trošku okomentoval to chování ty vody a jak jako vidíte naopak výhody vlastně, proč to takhle navrhujete tu vodu tam? Mm-hmm. No, myslím si, že pro Olomouc takováhle plocha je určitě strašně zajímavá. Je to zajímavé i v hlediska, že získáme plochu, vodní plochu, která bude taková, řekněme, hodně dlouho udržitelná. Jo? Že to nebude prostě nějaké, řekněme, energeticky náročné jezírko. Máme ve smetanových sadech v podstatě takové, spíš bych řekl, jenom okrasné jezírko s nějakými kačinkami. Už teď se jakoby ukazuje, no i provozně je to docela náročné. Ukazuje se, že tam bude asi muset dojít nějaké rekonstrukci a tak dále. Tohle to je přírodní voda. Máme možnost, já myslím, že na té prezentaci z toho Německa, jak jsem vám ukazoval, že je vidět, že skutečně takhle nějak by to fungovalo. Je to plytká voda,
Bavili jsme se, nebo získali jsme podklady z povodí o režimu toho mlýnského náhonu. V případě toho konceptu, který doporučujeme, by nedocházelo k nějakému výraznému zanášení. Při větších vodách se to poměrně dobře bude proplachovat. A co se týče bezpečnosti, už jsem taky vzpomněl, že ta voda v podstatě bude od té nuly postupně jakoby klesat do metru. Takže jakoby po této stránce ani povodí nemá jakési pochybnosti o funkčnosti tohoto prvku a ani povodí jsme museli vyjednávat, není to jednoduché, ale i povodí nakonec jakoby je svolné s tímto řešením. Líbí se to i ekologům, co se týče vlastně toho biotopu. Takže si myslím, že je to jako pěkné, aby město něco takového udělali z toho důvodu, že jak si to jde s tím novým myšlením ekologickým, že se pokusíme vytvořit jako park, který bude zároveň kusem přírody, nebo řekněme takové městské přírody. Nemůžeme si dělat iluzi, že tady prostě děláme nějakou tvrdou přírodu s nějakými pralesy. Samozřejmě, že to bude mít své omezení, ale je to prostě takový součin všech možných jakoby dnešních požadavků. Nehledě na to, že kromě rekreace je to také zadržování vody v krajině, zpříjemňování ovzduší jako intravilánu města. Takže určitě to stojí za ten pokus a myslím si, že jako bude to velice atraktivní místo. Co se týče komáru, tak v té tekoucí vodě ty komáře příliš nerodějí. My tam nemáme žádné velké bažiny. A ten malý rozsah těch, řekněme, těch tůniček, co tam mám, tak jako když sečtete vodu kolem Olomouce a jako nějaké ty zamáčené břehy Moravy a podobně, tak tohle to je opravdu jako ten, řekněme, ten výrazný efekt, že by se zvýšili komáři někde na lazeckém sídlišti, je prostě úplně zanedbatelný. Jo, protože ta krajina je široká, ti komáři se sem dostávají spíš z velkého areálu Litovelského Pomoraví větrem a podobně. O tom jsme se také bavili. Takže tohle jako by docela nehrozí. Nehledě na to, že to bude propojené, čili tady budou ryby. A ryby ty larvy komáři vyžírají. Zvlášť tady v tom zátoce určitě jich bude docela dost, tak si myslím, že při nějakém šťastném provozu, což já tomu věřím, že se to podaří, tak to určitě nebude žádné semeniště prostě komáru, to si myslím, že určitě ne. To už v podstatě i dneska by ten mlýnský náhon plus minus takhle mohl fungovat v těch detailech nějakých. Jo. Takže tady někteří lidé to komentují, tak nějakou zkušenost tady i mají. Teď teda přepnu trošku z té vody, je tady ještě takový téma těch pěších a cyklostezek. Můžete trošku možná zrekapitulovat, protože tam jsou nějaké obavy z toho, aby se tam příliš vlastně do toho přírodního prostředí nezanesli ty inline cyklisty, aby to tam vlastně nebylo spíš jako rušivý tady ty prvky. Můžete to pro jistotu trošku zrekapitulovat, v jaký intenzitě a kde se vlastně s těma pěšíma a cyklo, případně těma inline počítá? Tak tam je taková, jakoby, zatím jsou jakoby k úvaze určité varianty. V každém případě jakoby taková plně funkční cyklostezka by vedla podél ulice Dlouhé. To jsme se snažili právě nějakým způsobem prosazovat, aby jsme ty kola neměli příliš moc v tom jádrovém území. Nicméně jako bylo přáním, aby prostě to bylo průjezdné i pro ty cyklisty přes to území, takhle jako jak to naznačuju, tady tou středovou modrou cestou a eventuálně i tou modrou cestou na té pravém břehu. Ale v tomhle, tady by se měl uplatnit režim, že by tu měly být značky, že to nebude prostě pro cyklisty vyloženě, ale bude to smíšený provoz, to znamená, že ti cyklisté i ti inlinisté by měli počítat s tím, že nemůžou jet rychle a vlastně má přednost ten chodec. A je také otázka potom nějaké diskuze, eventuálně vývoje tohoto projektu, zda to takhle akceptovat, anebo prostě hledat nějakou variantu, že by eventuálně ta cyklotrasa byla třeba podél té ulice Dlouhé a ta by třeba splnila ty potřeby propojení. Ale
V téhle oblasti se přiznám, že toto by asi neměla být otázka pro mě, protože my, co se týče těch cyklotras, tak my nějakým způsobem jsme v postavení, že v zásadě bychom měli zohledňovat ty potřeby toho generelu, který tady nastavuje nějaké budoucí cyklotrasy. Takže to je spíš otázka na paní architektku Křenkovou, popřípadě další odborníky, kteří by pak tuhle věc museli nějakým způsobem rozetnout, rozhodnout a my bychom to nějakým způsobem pak akceptovali do toho řešení. Jo. Tady totiž probíhá hodně komentářů právě k těm obavám, aby to přírodní prostředí nebylo příliš jako zahlcený tím pohybem a aby tam byl klid. Tak pokud chce paní Křenková třeba na to reagovat, případně pan primátor, tak určitě můžou. Primárně je cyklostezka naplánovaná podél ulice Dlouhá, což je myšleno jako ta hlavní dopravní trasa pro cyklisty. Ty ostatní trasy jsou myšlené tak, že je tam možný provoz primárně pěších, nicméně to bylo myšlené jako stezky smíšené pro pěší i cyklisty, z toho důvodu, že i cyklogenerel navrhuje podél Mlýnského potoka prostupnost pro cyklisty a možnost tady těchto propojení, nicméně určitě prvotní, a tam by měl být pěšák. Dobře, děkuji. Ještě když jsme u té pěší dopravy, padl tam dotaz, no, taková poznámka k té ulici Dlouhé. Vy jste tam, pane Jindře, naznačoval vlastně ty prostupy z toho parku jakoby do sídliště. Jak je to tam vlastně s přechodama? To tam nebylo úplně jasný, byl tam na to dotaz? Mm-hmm. Všimněte si, na této mapě tady je přechod. Tady je přechod pro chodce a tady je přechod pro chodce. Čili to jsou ty stávající přechody, které tam dneska fungují. A jinak bychom tady ten koridor podél Dlouhé měli spíš tendenci uzavřít vysokou zelení, aby vlastně se nám nestalo, že tady děti budou nějak neorganizovaně přebíhat, aby to nebylo nebezpečné. Takže ty vstupy by byly dva a eventuálně do budoucna, teď v této fázi by to nebylo, by byl ještě třetí vstup tady za tou zahradou univerzity, podél vlastně jako plotu. A zase jako by se napojoval přirozeně na pokračující ulici. Takže ty vstupy by se zachovaly tak, jak je to dneska. Jo, nechtěli bychom tam dělat nějaký třetí, čtvrtý. Už i z hlediska toho, že ta ulice Dlouhá je příliš rušná a myslím si, že ani dopravní inspektorát by asi nechtěl, aby ty přechody byly četnější, než jsou. Ono i tak, když se podíváte, tak těch přechodů je tady dost. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý a pátý. Jo, na té délce řekněme nějakých 500 metrů, jestli vůbec. Jo, tady právě ty podněty byly k tomu, že ta Dlouhá je vnímána jako velká bariéra, tak proto byl ten dotaz tady k těm přechodům. A teď ještě, já se omlouvám těm, kdo se chtějí hlásit do diskuze, že já bych zatím prošel ty chatové otázky, protože nevím, jak úplně půjde v tomhle množství, jako vám dát přímo slovo. Ale ještě tady jeden dotaz takový obecný, který asi míří na magistrát z hlediska takových obav o tu údržbu, čistotu toho prostředí. Jakým vlastně způsobem se zvažuje, nebo jak by tady to území, ten jeho provoz byl náročný třeba na tu údržbu, jestli se to dá nějak aspoň stručně okomentovat, nebo jestli jste vlastně o tom zatím nějak uvažovali? Já možná jenom řeknu velice krátko a pak nechám za město někoho k tomu říct. Za nás je to tak, že ten park by byl takový víc přírodní. To znamená, tráva by se tady kosila, řekněme třeba 4x, 5x ročně, ne třeba 8x, ale tak jako, že by to bylo takové trošičku volnější. Porosty by měly být hodně přírodní, takže také by nevyžadovaly nějaké velké zásahy. Keřové porosty by tam měly být spíš jako v přirozeném tvaru, takže by se tam neřezaly žádné živé ploty a tak dále. Takže ten park by měl spíš být takový hodně přírodní. Jo? Takový jako blížit se lehce takovému jako loukám třeba na Poděbradech, ale samozřejmě jsme v intravilánu města, takže by tam ty trávníky měly být přístupné, mělo by se po nich jakoby chodit a tak dále, ale bylo by to takové jako jednodušší trochu. A co se týče údržby té vody, tak tam v podstatě odborníci na vodu říkají, že by se nám to mělo, pokud to propojíme s dnem toho náhonu, to znamená, že ty dna stejné, tak by se ta laguna měla udržovat sama.
Samozřejmě, že za 25-30 let se tam něco bude muset třeba udělat, prohrábnout, ale jinak by to mělo jako být životaschopné. Tím, že to propojíme s tou stejným dnem, tak ta voda by tam měla proudit podobně a třeba při těch velkých vodách přes zimu nebo nějaké velké deště, líjáky, kdy se třeba trošičku ten náhon, když ten náhon trochu stoupne, tak se to propláchne a pročistí. A možná s tím jenom souvisí, to určitě se na to bude někdo chtět ptát. Co se týče kolísání vody, tak tady máme výhodu, že na mlýnský náhon v podstatě je náhonem, proto jsou na něm mlýny. Dříve byly mlýny, dneska jsou to elektrárny a povodí tady udržuje poměrně stálou hladinu. To znamená, dokud prostě ta naše krajina nevyschne úplně, jako, že nepoteče ani voda v Moravě, tak v podstatě se tady udržuje jakýsi režim. Tak to znamená, že to kolísání sice je, ale není velké. To znamená, že se nám ta pláž a ty okolní pozemky nebudou nějak výrazně zabahňovat, že by se to třeba zatopilo metr hlubokou vodou a zase prostě třeba o metr to kleslo. To je proti Moravě, jakoby té přirozené řece, velká výhoda právě tohle náhonu. To je právě taky zase jedno plus, které jakoby nahrává tomu tady to vodní dílo udělat. Jo, děkuji. Dobře, děkuji. Jinak pořád je možnost do těch chatů, říkám, nevím technicky, jestli se nám úplně podaří, abyste přímo vstupovali do toho jednání. A jestli kolegyně Křenková ještě k té údržbě nebo tak něco chce, nebo takhle? Jenom velmi krátce, my jsme i tím zadáním a celou koncepcí parku směřovali k tomu, aby šlo o plochu s takovým přírodnějším charakterem, který nebude mít příliš vysoké náklady na údržbu. Nicméně, pokud chceme v Olomouci mít parky tak je, a plochy veřejné zeleně, tak je jasné, že to vyžaduje údržbu, vyžaduje to náklady, ale myslím si, že tu doplnění zeleně, zapojení řeky do městského života, že to je to, co, k čemu by město mělo směřovat v principu. A samozřejmě to udržování čistoty, tak záleží i na uživatelích potom těch veřejných prostranství a parkových ploch a můžeme to ovlivnit všichni. Jo, dobře, děkuji. Možná paní Křenková, ještě když teď měla slovo, samozřejmě se tady opakovalo to téma těch zahrádek. Můžete jenom shrnout věcně tady pro účastníky ty debaty, jak je to tam vlastně s těma zahrádkama, jak moc se do toho vlastně zasahuje do nich, aby jsme jenom to zopakovali? Co se týče té první etapy, o kterou nám teďka primárně se jedná, kde bychom chtěli pokračovat v zadávání dalších stupňů projektové dokumentace, pokud to umožní rozpočet města, tak na levém břehu celá ta parková plocha i ta prostupnost území na pravém břehu jsou řešeny pouze na pozemcích ve vlastnictví města. A je to v plochách, které jsou podle územního plánu rezervovány pro veřejnou rekreaci nebo pro plochy vodní. Takže z hlediska majetkoprávních vztahů se pohybujeme pouze na pozemcích ve vlastnictví města. A co se týče toho, že teďka v současné době jsou na pravém břehu zahrádky, které využívají zejména vlastníci navazujících nemovitostí, tak samozřejmě je z lidského hlediska pochopitelné, že je pro ně co nejvýhodnější mít velkou zahradu u rodinného domu. Nicméně jsme v tak cenném území, v centru města, u vodního toku, prostupnost tím územím a dosažení ploch rekreace zeleně pro daleko širší počet obyvatel si myslím, že je priorita, která převáží to, že teďka jsou tam 4-5 zahrádek. Dobře, děkuju. Ještě tady padl, to možná taky paní Křenko ještě na vás, vy jste to už trošku načala, ale z hlediska těch etap padl dotaz vlastně obecně na ten časový harmonogram, jak se vlastně zvažuje, samozřejmě chápeme, že to závisí taky na financích, ale tady ty dvě etapy, nějaký řádový jako harmonogram, co je reálný? Jako reálné
Reálné je projektovat v příštím roce a realizovat tu část té první etapy v roce 2023, ale to samozřejmě závisí, jak jsem říkala, na rozpočtu města a zároveň prověřujeme možnosti získat dotace z různých titulů, takže tady těch aspektů, které do toho ještě můžou časově vstoupit, je více. Jo, děkuju. Jenom chci připomenout, že se tady některé ty otázky opakují k těm zahrádkám. Jednak jsme s kolegyněmi se bavili o tom, že individuálně se s těmi majiteli zahrádek jedná. A jednak připomínám, padlo to tady na začátku, ale je vás tady po mně hodně, nevím, kdy jste se připojovali. Jednak tady ta prezentace bude nahraná na webu města, bude tam vlastně i dotazník. Takže jednak všechny ty podněty, které tady padly, se zaznamenávají, takže to samozřejmě se nestratí. Já se snažím vždycky spojit ty různé poznámky, komentáře do toho, aby buď pan inženýr nebo paní inženýrka mohli reagovat, ale vlastně tam budete mít možnost i formou ještě dotazníku do toho 30. června, jak už jsem říkal, další dotazy dát. Teďka tady vidím jeden takový hodně konkrétní, jestli se uvažuje o veřejným WC. No, jestli jsem slyšet, tak momentálně o veřejném WC tam neuvažujem. Dobře. To je tak asi. A já ještě možná se k tomu WC ještě můžem pak vrátit, ale jenom drobnost. Já nevím, jestli to úplně vyznělo, a paní architektka Křemková mě pohlídá, jestli to neřeknu správně, ale jedná se aktuálně o zahrádky takhle, jak to teď tady vidíte, tím kurzorem, jak jezdím, jo, jenom tady tato část, jsou to nějaké 3 nebo 4 zahrady, jo, které vlastně, jakoby, a není to celá zahrada, ale jsou to jenom konce těch rodinných zahrad. Nejedná se teď o tady tu zahrádkářskou kolonii, jestli to ta paní architektka potvrdí, aby jsme to přesnili přesně. Je to přesně tak, jak říká pan architekt Pavlačka. Dobře. Pak je tady otázka, která se týká spíš ty druhé etapy, jestli tam bude potom průchodnost ty univerzitní zahrady, že to nebylo úplně zřejmé, jestli se s tím vlastně počítá v tom dlouhodobém horizontu. Tak když se podíváte na tohle schéma, tak ta bílá parcela, to je vlastně plný rozsah univerzitní zahrady, kde nám vlastně univerzita je ochotna podstoupit takovýhle, tady toto území. Jo? On to je jejich zahrada, v podstatě dosahuje téměř Mlýnského náhonu, je tady takový úzký průchod, takže univerzita by byla ochotná tuto část jakoby uvolnit a nějakým způsobem se prostě vyrovnat s městem, takže by to bylo v tomhle rozsahu. My jsme také usilovali o to, aby eventuálně se třeba tato zahrada celá vlastně splynula s tím budoucím parkem a třeba se našly i jiné možnosti. No to by už asi muselo říct město, jak to je. My jsme se teď dohodli, že tohle to je teď momentálně kompromis a všechno ostatní bude asi věcí jednání třeba do budoucna, jak se podaří pak tuhle záležitost vyřešit. Ale v tomhle návrhu, který vám prezentujeme, je to takto, jak to vidíte v té bílé ploše. A ještě je potřeba říct, že my se teď bavíme o tom, že jsme si řekli, že projektování by bylo příští rok a nejdřívější realizace 23, tak se bavíme o tomto území. To znamená jenom o území od cesty, která dneska tady podél plotu univerzity probíhá a směrem nalevo. Nebavíme se právě o toto už by byla plocha a to ustoupení s tím plotem by se týkalo další etapy, která by byla řádově v mnoha letech dál. Pokud to tak je, ať paní architektka Křemková potvrdí, jestli to říkám dobře. Co se týče univerzitního areálu, tak probíhala jednání se zástupci univerzity a v tuto chvíli není tato část území v řešené první etapě, takže ty diskuze počítáme s tím, že ještě budou dále pokračovat a že bude i záležet na tom, jak univerzita dále bude rozvíjet svůj záměr v tomto území, protože v určitých možnostech se objevovalo i případné zpřístupnění tohoto areálu jako didaktického
didaktické zahrady pro děti, pro školy, pro veřejnost. Takže já si myslím, že ještě to je otázka dalších budoucích kroků. Jo, dobře. Teď tady byl dotaz na psí výběh, jestli se tam počítá. S psím výběhem nepočítáme, to území není tak veliké, aby jsme tady mohli vyčlenit nějaký psí výběh. Spíš je to otázka možného režimu, to znamená třeba v provozním řádu buď ty pejsky povolit, anebo je nepovolit. To, na to se já necítím kompetentní, abych to rozhodl, ale spíš by tak, pokud psí, tak pak spíš samostatný jako prostor ne. Dobře. Ne, nejde to, ten prostor je malý, jo? Jo. Ještě tady mám dvě otázky a pak zkusíme teda přece jenom, jestli to půjde dát prostor i lidem jako přímo, že by mohli se ptát. Uvidíme, jak nám to půjde technicky. Ale ještě poslední otázky, co tady mám z předchozích. Bylo tady téma vlastně dopad toho projektu jakoby na, bych řekl, živočichy v té oblasti. Padlo tady nějaký mandarinský kachny vzácně nebo tak. Jak vlastně tohle nějak bylo posuzované z hlediska toho, co tam se dneska vyskytuje za živočichy v tom území? Nebylo to takhle konkrétně posuzované, je to malá stavba, která nespadá pod nějakou EU, to znamená nějaké zhodnocení vlivu stavby na životní prostředí, ale můžu říct, že v zásadě je to projekt, který konzultujeme a bude i do budoucna ve spolupráci s Agenturou ochrany přírody a krajiny, která sídlí tady v Olomouci v Lafayette. A myslím si, že oni určitě tohle budou sledovat. Já za sebe svým způsobem, jako je ekologie součást vzdělání krajinářského architekta, tak minimálně v tomhle režimu můžu říct, že přínos této stavby. Teď jste se nám nějak zasekl, pane Enže. Ostrov veliký. Jo. Už je to lepší? Teď už to funguje, jestli to můžete zopakovat pro jistotu. Úplně celé? No, jenom tu poslední dvě věty. Jo, tak dobře. Tak poslední dvě věty to bylo tak, že ta stavba určitě bude přínosná pro živočichy a ten ostrov, který dělí Mlýnský náhon a ta zátoka, ten v podstatě bude vyčleněný pro, řekněme, tam vznikne takové klidové místo. Dneska ty kačeny, když už je třeba dotaz na ty mandarinské kachny, tak tam vlastně tu intimitu nemají. Jo? Na tom ostrově si myslím, že by byli chráněni proti psům a tady těm drobným predátorům, jako nějaké kuny a podobně. Takže určitě si myslím, že tahle stavba podpoří tady tu biologickou hodnotu. A teď ještě dotaz k takovým té modelaci terénu. Tady padlo, jestli vlastně tím, že tam bude tolik různých jako povrchových změn, jak to říct, jestli bude vůbec nějaký rovný prostor, příklad pro petank nebo něco takového? Určitě rovný prostor bude. Když se podíváte na tuhle, já to zkusím spíš jako trošku zmenšit, tak se podívejte, ty hnědé čáry, to jsou ty kopce, ale třeba vidíte tohleto celé území a není to malé, tak si myslím, že tady se dá nějaký fotbálek hrát, jsou to rovné plochy, stejně tak jako třeba v tomhle prostoru podél té Muldy, to jsou rozměry řekněme 15-20 metrů, jo, to není zas tak malé. I v tomhle prostoru, to jsou všecko volné plochy. Je to ta vizualizace, když ji tady problikám, a podíváte se tady na tenhle prostor, tak všechno tohle jsou rovné plochy, které jsou až za těmi muldami. A ty muldy nejsou vysoké, jo, i tady na té vizualizaci vidíte, že to jsou spíš takové přizvednuté kopce, které budou třeba vysoké jenom nějakých 60-80 cm. To na té velikosti území v podstatě splyne. Jo, ale pro ten petán, když už se takhle ptáte, tak určitě se najde místo. Jo. Ještě tady byl jeden dotaz, který se pro jistotu připomněl, když vlastně tam hodně pracujete s těmi výhledy, jestli se třeba neuvažovalo o nějakým terénním vyvýšení, aby vlastně ten výhled na ty dominanty byl ještě nějak jako zvýrazněný, tak ještě poslední dotaz a pak zkusíme teda ty živé vstupy, tak jenom ještě tohle. Ten vyvýšený výhled tady v té rovině je problém, to by musela být nějaká rozhlednička a to si myslím, že v charakteru tohoto parku je to už jakoby stavba navíc. Myslím si, že
jakoby v Olomouci jsou možnosti, jak se podívat na Olomouc z výšky jako četné, takže to není možné. Bylo by to asi dost drahé. Jo, dobře, děkuju. Tak já myslím, že tu hodinku jsme zvládli snad všechny ty chatové otázky, připomínky reagovat. Teď teda poprosím kolegyně, už úplně na úvod se tam hlásil pan Šimánek Vilém, že by chtěl mluvit, tak jestli se nám to teda podaří, a pak pan Ševčík. Pokud byste chtěli do toho vstoupit, jenom poprosím, aby jsme už neopakovali otázky, komentáře, které padly, spíš pokud je něco nového, nebo chcete něco zdůraznit, nebo se nějak zeptat přesněji, tak teď je prostor. Takže pana Viléma Šimánka, pokud to platí, tak můžeme zkusit pozvat tady. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Dobře. Děkuju, dobrý den, mé jméno je Vilém Šimánek. Prosím vás, rád bych se k věci vyjádřil jako obyvatel a vlastník domu, kolem kterého má vést cesta po pravém břehu Mlýnského potoka. V té dané oblasti je v podstatě 5 rodinných domů, kterých se ta stezka, nedej teda pánbu cyklostezka, bezprostředně dotkne. Proti parku já samozřejmě nic nemám a vím, že zbudování prstence parku v rámci Olomouce je plánováno dlouhá desetiletí a mělo se to tady řešit už dávno. Ale jako majitel teda jednoho z dotčených pozemků, který sousedí s připravovanou stezkou, bych rád tady přímo požádal pana primátora a paní Křenkovou s projektanty, nebo tady s panem hlavním projektantem, aby se ke mně přišli podívat na tu realitu, v jaké by procházela stezka po pravém břehu řeky. Plánovaná stezka bude v určitém místě prostě tak blízko od obytné části mého domu, že například z hlediska hygieny, bezpečnosti bydlení je to pro mě nepředstavitelný zásah do soukromí, životního prostoru a v podstatě znehodnocení kvality bydlení v památkové chráněném území. Dobře, tady padlo, slyším to jakoby výzvu pro nějaké jednání a předpokládám, že kolegyně s vámi nějak jednají, ale klidně... No ne, prosím vás, se mnou nikdo nejedná, jo. Jedna věc je něco nakreslit na papír a druhá věc je, jak to realizovat bez nějakých hrubých zásahů do toho bydlení. Jo, já se omlouvám, že to tady asi zdržuju pro vás, ale když už před 85 lety, kdy byl dům naší rodinou zbudován, tak ta řeka byla brána určitě jako bezpečnostní prvek. Jo? Město počítalo s klidovou zónou pro rodinné domy a jejich obyvatele. Jo? V té dané oblasti, jak jsem říkal, je těch dotčených rodin více, mají malé děti a bezpečnost a dovolil bych si říct vzájemná slušnost, sdílení životního prostoru je tady jako prioritou. Jo? Dobře, my to slyšíme, rozumíme tomu, asi nemůžeme jít úplně do velkých detailů, už tady to padlo kolem těch zahrádek. Dobře, prosím vás, dobře, toto je jedna část. Jo? A znovu bych požádal pana primátora, jestli by mu mohl napsat, aby se přišel s paní Křenkovou podívat. Dále je stěžení pro mě vědět, jak je zajištěné, aby jakékoliv úpravy, ať už teda na tom levém či pravém břehu, neměly negativní vliv na statiku domu, jo, která zde přímo souvisí mimo jiné i se spodní vodou. Jo, což v podstatě souvisí i s průtokem vody v řece, který by se neměl navýšit i z důvodu, že koryto se neustále přirozeně zanáší a mělo by být čistěno. Jinak dochází v podstatě erozi břehu, která... Dobře, tak možná to je otázka, na kterou může reagovat. Dobře, ale prosím vás, jestli vás můžu poprosit, nechte mě domluvit ještě půl minuty. Jo, oni tady, paní Křenková a tady pan architekt, možná asi vědí, o čem mluvím. Jo, a ta eroze břehu je tady ještě umocněna v neustálým fázováním průtoku třeba v zimních měsících provozovatelem vodní elektrárny, jo, aby nedošlo k zamrznutí potoka. Jo, což je skutečně devastace a toto si myslím, že bude problémem i pro park. Jo. Dobře, jo, takže vliv na statiku domu, jsme slyšeli dotaz, tak jestli bude pan inženýr reagovat? To koryto před několika desítkami let vypadalo úplně jinak, než vypadá teď. A co chci říct, nikdy ani v minulosti, ani v současnosti jsem nebránil ani městu, ani povodí Moravy vykonávat nějaké právo
řádného nebo dobrého hospodáře, jo, tady mohli kdykoliv jako přijít. Jo? Dobře, děkujeme za vstup, poslední, jestli chcete, abychom mohli reagovat. Prosím vás, ještě poslední věc. Dřeviny, které jsou tady v podstatě na tom pravém břehu, což je bezmála 20, já nevím, převážně lísek, tak zabraňují v podstatě té erozi toho břehu. Jo? A což je samozřejmě stejně jako ten ostrov nějakej svébytnej biotop se specifickou faunou, hmyzí faunou, jo? Což možná se vám to bude zdát úsměvné, ale i v minulosti jsem tady dokonce našel lany žletní, jo? Což je, který roste v symbioze s kořeny lísky a je zákonem chráněný. Jo? Takže nevím, jak tady toto bude řešitelné, protože i když se podívám do parků, které jsou níže, tak nějaká systematické zpevnění břehu nebo práce s výsadbou rostlin, které slouží k zpevnění břehu a nebrání té erozi, nebo ji aspoň zpomalují, se... Dobře, děkujeme, rozumíme otázce, nechte prosím pana inženýra reagovat, bavíme se teda o pevnosti těch břehů, erozi, ohrožení statiky těch domů a pan inženýr nebo paní Křenková, když tak můžou reagovat a děkujeme za dotaz. Dobrý, já možná teda z pozice projektu, myslím, že tam nemusí být obava, co se týče stability toho břehu. Jednak ten náš záměr je konzultovaný s povodím. Povodí nám na tenhle záměr musí dát svoje vyjádření a souhlas. Bez něho bychom to nemohli udělat. A pro povodí je určitě prioritní stabilita břehu a vůbec jako životaschopnost, udržitelnost toho vlastního městského náhonu. My v zásadě do toho břehu nebudeme zasahovat. Nebudeme v téhle fázi, pokud by k realizaci došlo, asanovat žádnou stávající zeleň, a nebudeme vlastně vůbec nějakým způsobem měnit režim toho vlastního břehu. Tam se jedná jenom o to, aby se uvolnil ten pronájem, který dneska máte jako přičleněný ke své zahradě, aby to území bylo průchozí. A je pak ještě otázka diskuze, jakým způsobem se to území bude využívat. Já se domnívám, že v té první etapě se to území pouze uvolní, aby tam byla možnost prostě projít, řekněme normálně stezkou, která bude i v trávě a bude to možné, v podstatě bude to jako přístupné pro právě pro údržbu toho koryta, to znamená povodí chce, aby když my budeme budovat tenhle vodní prvek, tak právě chce, aby jsme zpřístupnili tento břeh, aby mohli projet, jo, tímto trasou, jak je ta modrá cesta. Já věřím, že to pro vás není příznivé, ale my už jsme k tomu řekli, že v podstatě jakoby pro využití toho území je to pro všechny ostatní prostě příjemnější. Je pak otázka a je třeba legitimní věc diskutovat třeba s městem, s investorem a třeba i s náma, s projektanty, jak se to území v konkrétním detailu teda vyřeší. A já si myslím, že když to porovnám s provozem třeba v centru, já bydlím v Olomouci v centru, jsou tady hospody, jsou tady prostě, je tady provoz na ulicích a musíme se tomu přizpůsobit, protože takhle to město žije. Tak to, co my vám tam nastavujeme, není nic jakoby hrozného, jo? Není to nic hlučného, bude to v podstatě jenom jakoby uvolněné území, kde dneska projde, nebo kde do budoucna prostě budou procházet lidi v podstatě jenom jakoby procházkou, žádná aktivita se tam nevyvíjí a podobně. Takže já chápu vás, ale prostě z našeho pohledu si to město zaslouží prostě tyhle plochy používat. Jo? To je můj pohled. A už ostatní musím nechat na městu, protože je to opravdu diskuze s investorem. Tohle jako my ani nemáme nějaký mandát tohle třeba jako řešit, pouze jako navrhujeme nějaké pro nás ideální řešení, jako ne pro nás, ale prostě z našeho jakoby odborného pohledu nastavujeme věci pro život ve městě. Takový prostě ty tlaky jako opravdu upřednostnit, jako by ten veřejný zájem je určitě jako je prostě legitimnější. Jo? Čili děkuju. Jestli ještě někdo z města bude chtít doplnit, jinak můžeme se, pak je přihlášený pan Ševčík Martin.
Jestli můžu krátce jenom, my jsme s panem Šimánkem byli v kontaktu a já ráda využiju jeho pozvání, takže pokud pan Šimánek by mi do mailu napsal, kdy se můžeme setkat, tak určitě budu ráda, pokud to takhle proběhne. Dobře, děkujem. A teď jestli ještě tam pan Ševčík Martin chtěl mluvit, tak pokud to jde. Halo, slyšíme se? Ano, slyšíme vás. Dobrý den, já mám asi zhruba 4 připomínky, vemu to telegraficky, asi je přečtu všechny a pak vás třeba nechám se vyjádřit. První připomínku mám tedy k těm širším vztahům, protože a k těm vstupům do parku, protože domnívám se, že na té dlouhé ulici opravdu ten úsek mezi tím chodníkem, co jde ke Hrušce a mezi tím chodníkem, co jde někde, to je ulice na Letné nebo za Mikalova, tam těch 200 metrů, opravdu je to hodně, mělo by to změnit měřítko, když už se dělá něco takového jako park. Proč o tom mluvím? Protože už Dobrovského je špatně prostupná a Dlouhá je taky špatně prostupná, takže měli bychom se snažit zpřístupňovat to území. Podle mě tam chybí přechod a když tam navrhneme přechod, tak, což je důležitý, potom i správně navrhneme cesty v tom parku. Proč je to důležitý? Je taky to, že když parkem nevedou správné a užitečné cesty, tak on potom má málo uživatelů, je tam malá sociální kontrola a když je tam malá sociální kontrola, množí se tam sociálně patologické jevy. Takže čím více pohybujících se lidí, tím lépe, proto bych za ten přechod tam plédoval. Za druhé, pokud jde o tu funkci toho parku, zdá se mi, promiňte, ještě se vrátím k prvnímu bodu. Když si uvědomíte, ten park je vlastně vymezený bariérami. Jedna bariéra je Dlouhá, druhá bariéra je řeka a třetí bariéra je areál té univerzity. Už jenom kvůli těmto skutečnostem musíme věnovat širším souvislostem podle mého názoru zvýšenou pozornost. To je jenom podpůrný argument. Za druhé, funkce parku. Nevím, jaké bylo zadání. Domnívám se, že prvotní funkce toho parku vzhledem k blízkosti sídliště Lasce, kde bydlí odhadem, nevím, 2-3 tisíce lidí, by měla být asi pobytová funkce. Je jasné, že ten park musí převést i nějakou funkci dopravní. Když se tam snažíme na silu s tou lagunou vnést funkci ještě ekologickou, já chápu dobrý záměr zadržení vody v krajině, ekologický přínos, ochlazení města, oteplování, všechny tyto věci. Nicméně domnívám se, že efektivně se vlastně plocha toho parku cirka o 1/4 zmenší. Že to bude možná na újmu té hlavní funkce, kterou by měl mít. A chci podotknout, jestli když budeme prostě se snažit chytit 5 vrabců na střeše, že možná nakonec nechytíme ani toho jednoho. Tak to by bylo, pokud jde o varianty, že bych možná dával přednost nějaké té pláži už jenom kvůli tomu zanášení a podobným věcem, protože ta řeka přeci jenom nějaký sediment ukládá, když se podíváte na jezu u Šantovky předtím, než se protrhnul, v podstatě kolik tam bylo uloženo sedimentu, který po protržení odešel. Mám obavu o funkčnost. Ani nemám obavu o komáry, ale až se z toho udělá ekologická nika, tak kromě vodního ptactva, trusu, jiných takovýchhle věcí, asi se ta voda bude kazit. Zcela po svým to podle mě uchopí bobr, který z toho udělá ještě něco jiného, který v území mimochodem jako působí dávno. Takže myslím si, že tam je ještě mnoho otazníků. A chtěl bych poprosit, pokud by byla zvolená varianta s lagunou, nevím, proč by třeba ty ostrovy jako neměly být přístupné veřejnosti. To jsem jako nepochopil. Tam klidně může být třeba z nějaké kamenné rovnaniny jako brod a nějaký máchadlo a něco podobného a klidně to může být jako interaktivní, ale nemusí kvůli tomu obyvatelé přijít o 1/4 rozlohy parku. Tak dobře, to je moje poznámka. Třetí. Další. Vidím na vizualizacích keře. Rád bych upozornil, že zejména příslušnice něžného pohlaví to vnímají jako zdroj nebezpečí, jako potenciální úkryt pro lidi sociálně patologicky jaksi disponovaný, že tam na ně odtamtud může někdo vyskočit a podobně. Takže myslím si, že ten park spíš jako uživatelé by dali přednost, nebo uživatelky zejména dali přednost tomu, aby tam byla vzrostlá zeleň, která je jako přehledná a průhledná, že máte jakousi jistotu, že na vás ze tmy z pozarohu nikdo nevyskočí. A to je za mě všechno. Všechno, děkuji. Tak jo, tak pane kolego, na to už jste odpovídal, ale znovu teda ta vazba na park, přechody, ten první dotaz.
Jo, já to vezmu velice stručně. Myslím si, že zaprvé se jedná o jakoby relativně malé území. Není to prostě obrovský park, do kterého můžeme vložit mnoho funkcí. My jsme vlastně tím návrhem jakoby centrálním prvkem udělali vodu. A myslím si, že ta voda je velmi atraktivní, co se týče prostě relaxace, co se týče vůbec jakoby zajímavosti toho parku a podobně. A ano, pán to vystihnul, je to funkce, která to tam jakoby dost výrazně obsazuje. V tomhle teda já nevidím jako problém. Myslím si, že to je vlastně ten prvek, který tady ty lidi přitáhne a udělá z toho parku něco neobvyklého. Tak já si myslím, že se najde mnoho příznivců, kteří to naopak jakoby přivítají. Druhá věc je, ty ostrovy jsou přístupné právě tím, že tam prostě k tomu prvnímu ostrovu přijdete po kolenách, teda jako ve vodě po, řekněme, po kotníky až po kolena, a ten nejvzdálenější ostrov prostě, kdo tam přijde, tak tam bude, kdo se tam nedostane, se nedostane. Myslím si, že jako formou nějakých lávek a přechodu bychom to jedině zkomplikovali, a to je ten důvod, proč by se nám tam třeba dělali usazeniny, ale navíc to ani nechceme, aby vlastně jako by to bylo úplně celé obsazené a ušlapané. Musíme to brát tak, že ano, přístupné to bude, není to žádná jakoby nějaká totální bariéra, ale bude to přístupné tak jakoby přirozeně. Kdo bude moct a kdo bude chtět se namočit, tak si tam může na ten ostrovek třeba sednout. Co se týče té dopravy, je to ještě možná otázka jakoby nějaké třeba nějaké úvahy, dobře, ale pán tady jako argumentuje tím, že by ty vedení těch cest měly být logické. Já jsem přesvědčený, že logické jsou. Podívejte se na to schéma, že my opravdu jakoby zohledňujeme ty hlavní vstupy a ty hlavní proudy. Kdyby jsme ještě připojili k tomu třetí vstup, je to možné. Neříkám, že by to možné nebylo, ale já jsem přesvědčený o tom, že ten park prostě má zůstat také, do parku se chodí pro relaxaci a pro odpočinek. Ne, aby to byla prostě účelová plocha, která je totálně přehledná a která je prostě totálně průchozí. Takové ty průchozí parky, které jsou, jakoby, ten park, jak ještě zopakuju znovu, není tak velký. V momentě, kdy tam uděláme všechny vstupy, které by se nám líbily, tak z toho uděláme průchozí plochu a opravdu si tam nikdo neodpočne. Budou tam jenom kolovat lidi s nákupníma taškama tady, tam a zpátky. Jo, jenom si doplnit. Dneska ty... Kolega ještě tady vlastně píše, že ten prostup, kterému chybí, je cesta v ose na kostel Maria Sněžné, tak jenom... No. Jasně, ale jako já si to teď nedokážu představit, co je tím myšleno, ale v podstatě jako vidím tam pouze jakoby dva alternativní přístupy směrem od té dlouhé, a to si myslím, že jakoby je evidentní, že by se zdvojoval, na té levé straně by se zdvojovaly dva vstupy k sobě a ten prostředek se mně zdá, že skutečně to území to propálí a budou všude jakoby jenom spěchat lidé. Já si myslím, že ty hlavní vstupy, co se týče sídliště a centrum města, že jsou zajištěné. Jo? Ano, myslím si, že můžou být širší. Můžou být třeba širší, může to být pohodlnější trasa, to určitě, ale není dobré to, ten park prostě prošpikovat. A co se týče keřů, taky tomu rozumím, myslím si, že ten trend je udělat tu plochu takovou otevřenější, ale tenhle požadavek bych zohlednil právě v těch hlavních trasách, to znamená ty dvě příčné cesty. Ale co se týče potom vlastního jádra území, tak tam si myslím, že dámy, prostě, které budou mít obavu, tak prostě tam večer nevstoupí, stejně tak, jako se nebudou třeba producírovat podél Moravy. Prostě i ve smetanových sadech, které jsou poměrně slušně na park osvětlené, tak není radno prostě chodit do nějakých zákoutí. To prostě my z toho parku nemůžeme udělat náměstí, kde se člověk cítí teda jako podstatně bezpečněji. Čili my to zohledňujeme, určitě bychom na ty hlavní trasy, kde se třeba půjde jako vyloženě jako účelově z místa A do místa B, tam by to mělo být přehledné a ty keře by se těm trasám neměly blížit. Ale bylo by chybou, kdyby jsme třeba tu dlouhou, když si představíte, že vysázíme jenom stromy, tak ta dlouhá bude prostě, to je hlučná ulice. Co z toho parku zbyde? Nebude to prostě plocha, kde člověk přes den přijde, může si třeba lehnout na deku, opalovat se a podobně. To my bychom chtěli docílit takové oázy. Jo? Takže není to jednoduché, ale samozřejmě rozumím těm připomínkám, reflektuji to a určitě to budeme jakoby zvažovat a zohledňovat. Dobře, děkuji za reakci. Blíží se 6:30, kdyby ještě někdo měl potřebu opravdu vstoupit s nějakou otázkou, která zatím nepadla,
tak ještě prostor, jinak znovu teda připomínám, že vlastně tahle prezentace se nahrává, že bude zveřejněna na webu města, bude u ní i dotazník, který můžete vyplnit a ještě na některé témata reagovat i tou elektronickou formou. Je tady otázka teďka, jak bude v parku řešené osvětlení u chodníků? Osvětlení by mělo být v těch hlavních koridorech. Zase prostě jsou to ty koridory prostě Lasce centrum města, ty příčné trasy. Myslím si, že ty podélné, podél náhonu a ty v podstatě ty bledě modré podélné chodníky by osvětlené nemusely být. Zase pokud tam bude zadání, že bychom přece jenom tu trasu osvětlili, je možné tam s tím veřejným osvětlením vstoupit. Ale osobně si myslím, že jakoby na takovéhle malé ploše by to osvětlení těch hlavních tahů v noci mělo stačit. Dobře, děkuji za reakci. Další otázku v tuto chvíli nevidím. Pokud byste chtěli mluvit, tak můžete do chatu napsat svoje jméno, ale jinak bych pomalu asi směřoval k závěru. Jo, tady ještě téma odpadkových košů, tak to předpokládám, že je řešený v rámci mobiliáře, ale jestli to pane inženýr chce... Ano, na území budou lavice a budou tam i odpadkové koše, určitě. Jo. Dobře. Jenom poprosím, pokud ještě nějaká opravdu zásadní otázka, která nepadla, kterou byste ještě chtěli nějak položit, jinak bychom možná pomalu mohli směřovat k závěru, ještě sleduji... Jaký mobiliář se předpokládá? Ono to, některých vizualizacích to tam bylo, tak pane inženýre, jestli ještě typologicky, jaký mobiliář tam bude? Tak v podstatě koncept je takový, že co se týče té pláže, tak jak to třeba teď vidíte na té vizualizaci, tak tam bychom chtěli spíš umístit nějaké jenom takové sedací kameny, popřípadě takové jako přírodní dřevěné nějaké kvádry nebo nějaké prostě trámy nebo kulatinu nějakou agátovou, aby to působilo takovým jako alternativním volnějším dojmem. A co se týče těch ostatních cest, tak tam budou normálně klasické lavice, jak jsme třeba zvykli tady z městských parků. Takže je takový nějaký normální pohodlné sezení s opěrátkem. Dobře, děkuju. Teď tady ještě padlo takový velký a bolavý téma a zatím jsme nediskutovali, minule se hodně mluvilo a pan primátor se k tomu vyjadřoval, co se týče bezdomovců a vlastně jakoby zneužívání toho veřejného prostoru lidma, který třeba bychom tam úplně nerádi viděli, to je možná spíš otázka na magistrát, ale nevím, jestli paní Křenková na to bude chtít nějak reagovat, nebo to jenom zaznamenáme, jako samozřejmě rozumíme tématu. Jo, tady už jsou taky detailně ještě otázky k tomu materiálu mobiliáře, vy jste to teď vlastně trochu komentoval. Jsou obavy o to, že ten dřevěný materiál, pokud se o něm nepečuje, že pak brzo jsou popraskané, ohnuté, tak to je spíš... Dneska je začíná být poměrně přístupné agátové dřevo a to je velmi houževnaté a tvrdé dřevo a jsou zase moderní impregnace. Myslím si, že jako z toho bych obavu neměl. Samozřejmě, že městský mobiliář, tlak vandalů a tak dále, takže je to otázka údržby, ale obecně si všimněme, že i v těch parcích jakoby ty lavice jsou léta a plus minus to funguje. Jo. Myslím, že není to tak zásadní, aby jsme měnili materiál. Určitě jako ono je to problém jako sezení na plastu nebo na kovu už vůbec ne. A na takových alternativních zase třeba není na alternativních materiálech zase není jako příliš příjemné. Takže to dřevo je prostě nenahraditelné. Já se určitě tématu bezdomovců nechci vyhýbat. Já jsem to posílal na magistrát. Pokud paní Křenková chce reagovat, tak může. Pan primátor, zdá se, že už není připojený. A je pan primátor, tak vím, že minule na to reagoval pan primátor, tak pokud se chce teď zapojit, zároveň ho zdravím, že tady celou dobu byl. Takže vlastně taková ta obava obvyklá, co se týče veřejných prostor, když je upravíme, že můžou být obsazeny prostě lidma, který ho můžou prostě neúplně vhodně využívat. Slyšíme se, pane primátore?
Ano, slyšíme se, já poslouchám bedlivě celou dobu, zvládl jsem ještě s rodinou nákup a podobně, ale jinak sleduji, děkuji za aktivní účast, za aktivní připomínky, sleduji i chat. Co se týká bezdomovců, tak tam ta odpověď je stejná. Prostě je to veřejný prostor, bude veřejně přístupný, nikdo nezaručí a neumí garantovat to, že se ti to lidé nepřesunou z parkových lokalit do této lokality. Ta lokalita bude součástí v podstatě těch pochůzích tras městské policie, tak jak jsou to městské parky a podobně, pokud by se tam koncentrovaly tyto osoby, tak slyší ta dohledová činnost. V Olomouci máme 600 až 900 podle typu průzkumu lidí bez domova. Drtivá většina z nich jsou lidé, kteří nenarušují nějakým způsobem veřejný pořádek, možná obtěžují svým vzhledem nebo tím, že někde posedávají a máme obavu z nějakých jejich zanedbaných hygienických návyků, což je logické. Pokud by se tam objevily nějaké problémové party, budeme to řešit v souladu prostě s městskými vyhláškami. Městská policie bude zasahovat proti narušování veřejného pořádku. Dívejte se, dneska třeba daleko větší problém v době covidu s pořádkem v městských parcích byl s lidmi, kteří si nakupovali jídlo a zanechávali ho na lavičkách v parcích, často na dohled od odpadkových košů, které se samozřejmě také přeplňovaly, zvýšila se tam i frekvence odvozu odpadků, prostě změnily se třeba i stravovací návyky lidí teď v době covidu a asi do jisté míry zůstanou už takto změněné. Lidé si zvykli koupit si jídlo sebou a sníst si ho v městské zelení, v městských parcích. My se tomu musíme přizpůsobovat, byť to třeba stojí víc peněz v úklidu a v dohledu a tady to je, ono už to tady zaznělo i s tím osvětlením, prostě budeme se snažit, aby i ty lavičky a ty odpočinkové zákoutí nebyly někde zastrčené, nebyly zdrojem nějakého neviditelného, nepříjemného, strašidelného zákoutí. Ale to bude i úkol těch projektantů, aby domysleli, jak ten park bude vypadat za 10, 20, za 30 let a ten mobiliář, aby v podstatě skýtal nějaký veřejný dohled nad tím veřejným prostranstvím. Dobře, děkuji za komentář. Tak z mého pohledu ještě tady přichází nějaký dotaz. Jo, tak to už jsou takový komentáře, které už vlastně tady padly, ty pochybnosti o té laguně, ale myslím, že na to už jsme odpověděli, tak už bych to asi znovu neotvíral. Jak už jsem říkal, bude prezentace z dnešního dne, bude možnost ještě reagovat do otáznicích. Máme od 6:30, tak mi připadá, že to je takový dobrý čas to uzavřít, pokud teda neobjevím nějakou otázku, která ještě opravdu jako nepadla. Všem vám děkujeme za účast, bylo nás přes 30, což si myslím, že je velmi slušný tady na ten online prostor v tak pěkném počasí. Nevím, pokud ještě paní Křenková nebo pan primátor nebo pan architekt by chtěli ještě nějaký závěrečný komentář, tak určitě je prostor. Možná za mě, já jsem chtěl poděkovat jednak organizátorům z magistrátu, jednak panu architektovi. A také jsem chtěl poděkovat lidem, a to nejenom těm, kteří se aktivně zapojují do té debaty, ale vím, že už dneska na Lascích vzniká jakýsi spolek nebo aktivní skupina lidí, kteří v podstatě se tomuto projektu věnují daleko intenzivněji. Já jsem rád, že v podstatě vzniká tady právě v té veřejné diskuzi. Nikdy nebudou uspokojeni úplně všichni, to prostě nejde. Já mám denně 10-15 jednání, půlka z nich jsou často kontroverzní témata, kde se prostě neshodnou obyvatelé města na výsledné podobě, na výsledném řešení, a prostě patří to k demokracii, patří to k životu. Je potřeba díky tomu, že daleko víc prosazujeme právě ty veřejná jednání, naučit se také akceptovat nebo přijímat názory, které se člověkovi nelíbí, nebo přijímat i určitou subjektivní pocit nějaké prohry. V politice si na to člověk taky musí zvyknout, takže za mě prostě ten projekt, tak jak je připravován, si myslím, že má velkou šanci na realizaci, i když padlo to tady taky, ty prostředky samozřejmě nebudou malé, my se tady nebavíme o řádech jednotek milionů korun, ale té maximalistické verzi spíš v desítkách milionů korun. Na druhou stranu ho chystáme tak, aby měl poměrně velkou šanci získat externí zdroje,
národní nebo možná i evropské. Takže není to jenom nějaký sen primátora, který se tady někdy před 2 lety s kolegy z té místní části začal přetvářet z těch historických záměrů park tady vybudovat, ale myslím si, že to je opravdu reálný projekt a možná je o něco větší než projekty, které už z iniciativy občanů vznikly v Černovíře nebo v Chomoutově vzniká podobný projekt, v Řepčíně. Takže to jsou prostě aktivity, které mají smysl. Lošov je teď aktivní v projektech na úpravu veřejných prostranství a i když to třeba nebude park, ale jsou to prostě sady a aleje a podobné věci. A já jsem rád, že prostě Olomoučáci v tomhle životní prostředí fakt berou za své a že se zapojují. A těch podnětů, které jsme teďka třeba přetransformovali do strategie městské zeleně přímo od obyvatel jednotlivých městských částí je velká spousta a tohle může být opravdu takový ten ukázkový projekt toho, jak si lidé sami ze své iniciativy přetváří životní prostředí, ve kterém žijí. Jo, dobře, děkuju. Zároveň tady vlastně během té doby padlo několik komentářů, jako, že oceňuji, že ta debata probíhá, byť v tomto stíženém prostoru, tak je fajn, že jsme i mohli. Zároveň tady padlo spoustu i pozitivních, protože samozřejmě chápeme, že je tady jsou různé otázky, problematické obavy, ale myslím, že na ně jsme snad zodpověděli většinou a zároveň tady padlo i několik pozitivních postřehů k tomu, že ten prostor se nějak promění, takže za to taky děkujem. A tím pádem bych to asi považoval za ukončený. Děkujem všem za účast a zase někdy snad naživo, spíš teda už se můžeme potkat nad jiným projektem v Olomouci a doufáme, že tenhle taky dojde do nějaké fáze realizace. Naschledanou. Naschledanou. Díky moc, naschledanou.